Tak, co máš Dorka? To nejenom tvůj, miláčku. Dám prš tu svíčku. Svíčku si bereme. Je dobrý, co ty myslíš, miláčku? Dáš si? Mimiko nám dá žičku na to. Dám žičku. Zkusíme to žičkou. Co na to? Jsi tak jahodoláci, princezno? Nevypadat jahodu. Tak co? Pust to. To je jahoda, to je dobrá jahoda. Má možná bude lepší úhel. Tak zkus tady tu malou jahodu. To je dobrá jahoda. Není to dobrá jahoda. Tak zkus něco z toho vnitřku. Tak zkusíme piškot. Dívej se, tady vyloupneme kus piškotu. Že nemá hlavu dokonale. Já nestudený, princezna má rada teplé. No, asi to bude hlavní asi problém. Dáváme jí ledové věci. Studený dort nebaví, dívej se, ale v tom piškot. To je dobré. Ne, je to studený. Zlato a dorty si nedělají teplý. Ale dělaj se na zlavý. To je důležitý. Tak asi oddělat dát do místničky a přijít. Ohřívat ti to nebude, protože to je studené. To nevím, prostě do prohravě dovnitř akorát. Se čekaš, to bude poklad? Je tam poklad, jsou tam banány, dívej se, tady jde kus banánu. Pohled, to máš rád. Dívej se, tady je banán. Miláčku, ty máš ráda banány, je studené. Banány, kráčí. To má banán. Dívej se, miláčku, to je banán. Nemá hlad. Já už nikdo nesní. Je super ten dort, já to vidím, no. To je chutné. Kdyby si posadila do bahna, tak má ten efekt. Tak dobrý? Já můžu vypnout. Štýnek. Jo, je to skvělý dort. Ještě že je tvůj celý. Jo. Že máme ty psy. Dobrý, prosím. Já se na to nemůžu dívat. Co zkusíš něco? No, zkusím, aby to udělal aspoň jednu fotku. Já myslím, že Hana si zkusí něco do pusy dát. To studený dejte to ode mě pryč. No, hodně studený. To je z lednice. A banán. No? Dej to. Já vím, že je to studený, no. Taky to nedávej. Dejte ročnímu dítěti dort. No však to je ten správný účel toho dorta. Ten dort má pro radost. Jo, jasně, že jo. Řekni mu to. Dobrý, než si celý dort. Dobré. Poslední fotka je Oskar. Je to dort pro ní. Tak a tohle to sněl zbylo. Co, Haňo, ani neochutnáš? Ale soustředí se. Neruštej. Ona se tím dortem prohrabe.